Zhruba v posledních 5 letech začala Riot do LoLka přidávat postavy, které jsou, řekněme, tak trochu jinak orientované. Tudíž se v tomto videu podíváme na všechny geje, lesby a bisexuály League of Legends. A že už jich je celkem dost. Graves a Twisted Fate. Dvojice, která je možná i to nejikoničtější duo kamarádů. Zažili spolu hodně loupeží, zrad a krve prolití. Část z toho najdete i v našem Bilgewater videu. Proto je docela zvláštní, že tento rok na Pride Month vyšel jejich příběh, který v úvozovkách odhalil, jací doopravdy jsou. Pokud vím, tak doteď tam žádný náznak nebyl. Ale pojďme mrknout na tu novou povídku. Vybral jsem určité části textu, které jsou důležité. Graves se podíval na svého parťáka, aby si do něj ještě rýpnul, ale všimnul si, dost možná poprvé, že v Tobiasových rysech je jistá hranatost, kterou dosud nikdy nedocenil. Silná čelist, překvapivě nezlomený nos, smělá volba relativně módních klobouků. Byl to nesporně příšerný člověk, ale možná to byl ten správný druh příšernosti na... A je, pomyslel si. Na rozdíl od Bomboliniho, řekl Graves, zmatený kvůli stoupajícímu vzrušení z toho, že si Fate hraje s jeho vlasy. Parťáci se bláhově usmívali a každý si představoval různé zločinecké dobrodružné neplechy, zatímco seděli v rozpačité fyzické vzdálenosti od sebe. Ale víš, jako... partneři, upřesnil Graves. Jo, samozřejmě, parťáci, bez zločinu, dodal Fate. Nic jinýho, ne, vůbec, kde pak? Tuhle výměnu ukončili souběžným falešným zakašláním. Asi takhle. Asi už stačilo. Samozřejmě je tam toho víc, jako třeba, že Gravesovi je 40 let a většinu jeho života je uvědomělý gay. Taky se tam baví o tom, že Graves má příšerný vkus na chlapy a že si Twisted Fate domů občas přivede divní chlápky. Už nebudem chodit do detailů. Zdá se to být trochu zvláštní, jelikož jsou oba zažití jako takový dva gigachat kamarádi, kteří jeden před druhým neukazují žádnou slabost či emoce. Ale i přesto, mezi nimi Riot něco rýsuje. Mimochodem i splash artu Snow Day Gravese byl upraven. Dříve jsme tam mohli vidět pool party Gravese. Teď je tam ale společně s Tievkem. Takže i když to ještě není potvrzeno na 100%, tak by ti to dva měli být brzo pár. Zdá se, že když se navrhovala Thalia, tak její návrháři zvažovali, že se bude identifikovat jako transgender žena. Ale nakonec to prý bylo vyloučeno. I když někdy má Riot způsob, jak propašovat malé kousky příběhu tak, aby se dali různě domyslet. Když se Niko promění v Thalii, tak řekne následující větu. Niko, not the only one who changes. Což je docela uvěřitelný náznak. Vždycky mi připadalo, že Thalia v cinematiku The Fall vypadá tak trochu susy. Tak si říkám, jak si ve světě Runeterry změníte pohlaví? Asi si nezajedete na operaci. Ale když si ta Thalia hraje s kamením... Tak pozor, teď to bude bolet. Crush my cock with a rock, I must. Maximum pain I must endure. Okay, here we go. Au. Niko se identifikuje jako lesba a můžeme to vidět na jejich hláškách s různými ženskými šampionkami. Ve svém příběhu dokonce napřímo projevila svoji náklonost k Nidalee. Ve snaze uspokojit svou mysl na sebe vzala podobu hmrštné kočky, na něž narazila v džungli mezi stromy a dala se s nimi do běhu. Když tu se jejich vůdkyně z nenadání přeměnila na krásnou, silnou, tmavovlasou ženu. Po chvíli napjatého oboustranného vyčkávání se představila jako Nidalee a nepříliš ochotně přijala Niko do své skupiny. Další náznak říká, že Niko k Nidalee však cítila silnou náklonost. Ale Nidalee bohužel tuto náklonost k Niko nezdílí. Niko má k Nidalee ve hře pár hlášek o tom, jaký Nidalee chybí. Woo, powerful, like jungle cat Nidalee. I miss her. Nidalee, weird seeing you here. Niko misses you. Jelikož se k ní ale Nidalee moc nemá, tak to Niko tak nějak zkouší na další ženštiny na žlebu.
Does Dragon Lady want to eat lunch with Nico sometime, maybe? A pokud se Nico promění v mužského šampiona? Do I smell as bad as I look? Yes. Tak ale teď se fakt stydím, že mám ptáka. Pokud tomu stále nevěříte, tak i člověk od Riotu potvrdil, že Nico je lesba. A mimochodem, byl to úplně první šampion v LoLku tohoto rázu. V poslední době se kvůli revorku Udyra dost mluví o tom, že by něco mohl mít s Lee Sinem. A to kvůli Udyrovým hláškám k Lee Sinovi. My most worthy and most beloved opponent. I have missed you, Lee. Let our spirits melt. Let us spar. Těch hlášek je víc. Pořád to ale ještě tolik neznamená a je tam prostor pro to, aby tomu bylo jinak. Opět se ale jedná o změnu z přátelství na vztah, což asi uvidíme časem, jestli to bude dobrý tah či nikoliv. Navíc je to celkem matoucí, protože Udyr má dceru, takže by v tom případě měl být bisexuál. Zatím se to ale nedá brát jako 100% fakt, spíše jen spekulace. A už jen zůstává otázka, z jakých dalších dvou šampionů udělá Riot pár příští rok. Můj tip je Gragas a Urgot. Svůj tip napište do komentů. Leona a Diana k sobě projevili náklonost, ještě když byly akolity, které studovali v chrámu Solary nahoře Targon. Později se z nich staly aspekty slunce a měsíce, přičemž se z nich staly nepřátelé. To je ale příběh na někdy jindy, respektive na jiné video. Abyste ale věděli, jak vlastně došlo k tomu, k čemu prostě došlo, zde je pár vět textu z povídky Povstaň se mnou. Přesněji tedy Dianin neodeslaný dopis. Došlo mi, že je to poprvé, co spolu mluvíme, když kolem není nikdo jiný. Pokynula mi, abych si k ní přisedla, a tak jsem to učinila. Seděli jsme spolu blíž, než jsme si kdy byli. Naše ruce o sebe zavadily a ona se odtáhla, jako by se spálila. Srdce mi silně bušilo v krku, když mi položila hlavu na rameno, ale nejspíš si toho nevšimla. Pak vzhlédla na oblohu a usmála se. Myslím, že jsem se ještě nikdy necítila tak šťastná. Tenhle dopis neodešlu. O nějaké to čtení dál narazíme na tuto část. Tak jsem se jí zeptala, jestli si se mnou chce zatančit dole na festivalu. Očekávala jsem, že řekne ne, ale na tváři se jí rozlil úsměv. Větší, než jsem u ní kdy viděla. Chci ho nakreslit, ale nevím, jestli dokážu zachytit jeho zář. Chytla mě za ruku a řekla, a na tohle nikdy nezapomenu, dokud budu dýchat, řekla, ještě ne. A pak mě Leona políbila. A já políbila Leonu. Asi jste už někdy narazili na Varus music video As We Fall. Myslím, že to zná úplně každý, ale kdybych to sem nedal, tak dostanu bídu, že to tady chybí. Takže tady je nějaký lore tohoto cinematiku. Takže, Varus šurimský lučišník, který byl nejdříve vyzdviženým, ale poté padl do stavu Darkina kvůli ikácijské válce, byl v Darkinské válce uvězněn do svého luku. Tento luk se následně uschoval na dně studny v Ionii. A v tomto luku Varus zůstal uvězněn asi tak 2000 let. Když Noxus napadl Ionii, dva lovci jménem Valmar a Kai, kteří byli milenci, bránili chrám a Kai byl smrtelně zraněn. Valmar slyšel, že studna může uzdravit to, co je zraněné, a vzal Kaje do studny, ve které byl Varus zapečetěn, a skočil s ním dovnitř. Varus jakožto Darkin si přetvořil obě jejich těla ve své jedno vlastní. Takže Varus je ze 2/3 gay. S touto informací naložte jak chcete. Nami je bisexuální a měla by být v polyamorickém vztahu se dvěma dalšími postavami z kartiček, jménem Loto a Tama. Mají mezi sebou hlášky v Legends of Runeterra, které to celkem potvrzují. Popis karty Legion Veterán říká, že vrátil se z války na pokraji smrti, uzdraven dotykem svého manžela a balzámy lékařů. Noxus nešetřil žádné náklady, aby mu zajistil odbornou pomoc po dlouhých letech bojů. Na základě hlášek Rel se dá také odvodit jistá rozdílná orientace. Třeba k Leoně má pár hlášek. All right, Rel, be cool.
It's just a tall, super strong armored lady. Nebo k Serafín. You're cute, Serafín. Well, bye. Ale třeba Naseta má tuto hlášku. More like the boss of having his shirt off. Oh, I think he heard that. Irelia je dost možná ve vztahu nebo svazku s někým, kdo je známý jako Blossoming Blade, což by měla být postava z kartiček jménem Liana. Když karty Irelie a Blossoming Blade vzájemně interagují, mají takovéto hlášky. You were always the elder's favorite student, and you were mine. What terrors must we face out here? Whatever they are, we face them together, little Blossom. Podobných hlášek by se tam našlo i víc. Každopádně jde o hlášky z kartiček. V LoLku nic takového není. Některé věci z Legends of Runeterra nejsou kanon, takže těžko říct, jestli je Irelia stejná i v univerzu LoLka. Co se týče skinů, tak Spirit Blossom set rozhodně bude taky tak trochu jiný. Hey, we still on for tonight, Mooncake? I got a... hey, Loon. Takže ano, Set a Aphelios jsou v rámci této skinové série pár. A taky Spirit Blossom Aphelios má v animaci recallu barvy Pride Mantu. Ale to už by bylo všechno a děje se to jenom v rámci těchto skinů. V jejich základním lore se mezi těmito dvěma charaktery nic takového jako noční dort neděje. Caitlyn a Vi jsou rozhodně gay. Snad každý viděl Arcane, takže není potřeba to rozebírat. Pokud jste Arcane neviděli, tak co děláte se svým životem? A pak se můžete podívat na naše videa o Arcaneu. Ano. Fiora by dost možná taky měla být lesba, a to díky této jediné interakci, kterou má se Svejnem. She's burned so many suitors. A wonder they did not see why. Což v překladu znamená, zavrhla tolik nápadníků. Div, že nechápali proč. U Miss Fortune existují nějaké spekulace, že by mohla být Bi, protože občas flirtuje s jinými postavami z kartiček. Asi to ale nejde brát úplně vážně. A nakonec, Taric a Ezreal. Nejsou gay. Je to pouze mýtus, který existuje snad od začátku LoLka. A vlastně ani nevím, proč to vzniklo. Každopádně příběhově nejsou gay ani jeden. A nebo se příští rok na Pride Month třeba něco změní, že? Můj skromný názor je ten, že měnit zažitá a stará přátelství na vztahy by mohlo být na škodu. No, Riot určitě ví, co dělá. Nezapomeň na like, nějaký random koment a třeba i někomu toto video pošli. Rozhodně se nebudu zlobit. Děkujeme všem, kteří podporují náš kanál. Bez vás by to nebylo možné. Nově také máme na kanále členství za nějakou tu minimální kačku. Pokud bys ale chtěl nějaké ty našlápnuté výhody, tak je Patreon rozhodně lepší. Každopádně oboje nám nesmírně pomáhá a každá koruna se počítá. Děkujeme.